Něco se chystá? Samozřejmě. Všichni sníme o klidných, pohádkových a bílých Vánocích. To je ono. Na vlastní oči jsem to viděla. Christmas. Ale ruku na srdce. Klasické české Vánoce. Co si tu, Janči? Často vypadají trochu jinak. No já se tím teda úplně jistý nejsem. Proč to nehraje? Končíme. Co takhle letos dát přednost jiné klasice? Husté, že? Tomu říkám zázrak. Naše dílo je dobré. No to bych prosil. Jen se koukni v televizi. Už teď? Už teď. Co vám to tam tak šustí? Pocit mi ruce radost. Sakra, to by bylo, aby to nebylo, ne? Sakra. Přijďte se podívat. Já přijdu. Hvězdné Vánoce čekají na vás otevřenou náručí. S klasickými českými filmy na Primě.